Diana je zpět! Konečně! Vrátila se na zemi. A jak je vidět, není sama. To znamená, že se její obojživelná rodina bude učit žít na zemi. A čelit novým nebezpečím. Pomůže jim Anna zachránit jejich svět? Anna mezi obojživelníky. Nová řada seriálu od soboty 5. března v 15 hodin na Disney Channel.